je Pavel Liška. Čau. Čau. Vodičku? To tady zbylo pod... Bylo posločový, já vím. Kdybych mohl na zahrádku to poslat. On je unavený z vyprávění. Ty si to dáš? Já se posločový nestítím, protože já jsem se ho žral, když jsem byl malej, víš, jako... Jo, takhle. Pro mě byl právě ten Flíba, ten byl starý a Saša Hemala, to byl prostě můj kůň, víš, jako jo. No. Ty jsi chtěl taky dělat hlasatele? Nechtěl, já bych to ani dělat nemohl, Honzo. Proč? Protože mluvím, jako já mluvím jako skoro tak, jako ty, jako jo. Mezi námi je jeden rozdíl. Ty jsi rok, každý týden, musel brát speciální hodiny, techniku... mluveného projevu, jak jsem říkal? TMP, no, TMP. TMPčko prostě, jak říkáte vy herci. Já nic. Rok, já myslím, že 2 roky, člověče. 2 roky? No, to je vlastně takový předmět na JAMU, na herectví, a to je jednou týdně je individuálka technika mluveného projevu. A mě řekl Kovalčuk, že jestli chci pokračovat, tak budu mít denně individuálku TMP. Ale samozřejmě jsem tam nebyl pokaždý, jo, protože jsme měli takovou hodnou učitelku, jo, že jsem jí řekl, že jsem třeba, že mi je blbě. A ona řekla, ať si tu lehnout, jo, nebo... Jasně, jasně. No. Hele, co jste tam... Jak to vypadá taková hodina, jak vidíš, já bych potřeboval 1 hodinu třeba? No, ty jsi tak... Ale furt jsi na tom dobře, jako. No jak tak? No tak prostě děláš cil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 
drbu. Tohle já umím třeba hrozně dobře drbu vrbu, jo. Protože jsem to trénoval furt, drbu vrbu. A když jsme třeba takhle hráli, co se stalo jako Comedy dell'arte, jako, tak jsem dělal furt drbu vrbu, úplně pregnantně. A pak se mě tam Venca Svoboda, co to hrál s náma, zeptal, co děláš, Lišáku? A já říkám, rozmluvám se. On co? A já říkám, rozmluvám se. Hele, někdy jsi použil drbu-vrbr? Drbu-vrbr? No, to je až jak já, no, tohle stop. No, a to jsi, ale použil jsi to slovo někde krásný? No, to jsem nepoužil. Řekni koza znezaneřáděná. Koza znezaneřáděná? Cože? Jakže? Ty jsi to řekl dobře, tyjo. No tak normálko. Koza znezaneřáděná, řekni to. Koza znezaneřáděná? Tyjo, to je dobrý teda, jako jo. Vidíš? No, ne, ale počkej, ty jsi to s touhle mluvou dotáhnul do divadla na Zábradlí, do jedné šatny s Jiřím Ornestem. Do Hadivadla jsem to dotáhl. A až pak do divadla na Zábradlí. Já jsem bral tu vyšší metu toho. No, ale to s Jiřím Ornestem, meta, který... jako, to není pro mě Zábradlí není vyšší meta než Hadivadlo teda. Já jsem, no, ty jsi z Brna, my jsme z Prahy, víš? No, ale přesto, jako jo, to Hadivadlo, to je prostě pro mě to byl úplně nejkrásnější roky u divadla, jako jo. V tom Hadivadle. Tak dobře, já jsem chtěl naznačit, že nám to divadlo závidíme. Nemáme ho, tak je vyšší meta Zábradlí, no. Kdybychom měli Hadivadlo, že jo, tak... No, tam jsem seděl vedle Ornesta, vedle toho, že jo, mistra slova, že jo, který, ano, má ty krásný, jakoby, projevy na té Vltavě, že jo, krásně to namlouvá. Taky si mě dobíral, že jo. Já jsem si taky dobíral jeho, jako jo, protože on je jako žid, že jo, a je hrdej hrozně, takže bylo dobrý si z něho dělat srandu, protože on... Jak to vypadalo, já se toho... Hele, já bych ti to vyprávěl, jako, ale to by ti musel vyprávět jiný, protože zaprvé já nejsem jakoby žádný vypravěč, já fakt neumím vyprávět, jakoby. A za druhý jsem všechno pozapomínal, jako jo, takže... Jo. Já jsem teda slyšel, že on se nějak podivoval, jak se to mohl dotáhnout se svojí mluvou až na Zábradlí, no, že kdyby nečetl scénář, tak neví, co si na tom jevišti říkal. Jo, to já vím, já se pamatuju. Já jsem mu řekl Jiří, jako jo. To by on, protože on mě jakoby takhle jakoby urážil, jakoby jsme se měli hodně rádi, jako jo. Proto bylo krásný, jak jsme se štingrovali. Já jsem mu řekl, Jiří, podívejte se, jako jo. Já sedím na Zábradlí vedle vás. V tomhle divadle. A vedle koho sedíte vy? Mu sklapnul hřebínek. Sklapnul, ale šrotovalo mu to, protože byl žid a on mě musel vždycky přetrumfnout, jako jo. No, ale tady prostě to neudělal, tohle se to nešlo. To už nešlo trumfnout, to bylo nejdál, to je jasný. No, druhý den přišel a zase něco říkal, no. No, ale to už bylo slabý. Ale bylo to prostě samozřejmě jako i tady, jako jo. No, ale ty jsi pak měl štěstí na spoustu krásných rolí. Ty jsi hrál Petra Baroše, že jo, pokud vím, bratra Milana. Aha, vidíš, jo. To byla krásná. To nevím, jestli víte, že Milan Baroš, takový ten fotbalista nějaký, že má slavního bratra. No. Že ty jsi vlastně objevil Baroše, že jo, pokud vím. Jenomže on má vlastně je, jinou maminku. No jasně, no, tak jasně, no. Ale tak tatínek byl stejný, nějak to objevil. Tatínek byl stejný, no. No, potom si hrál Hliníka, že jo?
Pak jsem hrál hliníka, ano. Co se odstěhoval do Humpolce a byl objevený v Poštou pro tebe? No. To jsou jako celkem zásadní role české televizní tvorby. Jsou, jsou. To byl čí nápad prostě takovýhle krásný role? To je autorské divadlo? Ne, to není. Tohle to byla Pošta pro tebe. To vlastně byla scénka, kterou přišel Igor Chaun. A já jsem si jenom potom nějak dotvořil, jako jo, na ostro, jako, protože tam byli diváci, že jo, a to bylo úplně hrozně zábavné, že se to pak točilo jako rolu na ostro. A vlastně ani ta Ester Janečková vlastně nevěděla. Ne, je dobrý mít ty dobrou nápovědu, já jsem vůbec netočil, kam směřuješ. No. Můžeš taky Janečku napovídat, byl jsem to nevěděl. No, a Ester Janečková? No, že to bylo vlastně zábavný, že to je vlastně dobrý jakoby žánr dělat si srandu z nějakých vlastně pořadů, kde ty lidi vlastně jsou hrozně dojemný a pláčou, tak to je vlastně hrozně jakoby vděčný, jako jo. No a pak ty jsi dělal ještě z jednoho člověka velmi vážného legraci. No, z bratrance myslíš, jako svýho. Jo, nebo z jeho z bratrance. No, ale to jako nebyla sranda, to spíš bylo jakoby, to spíš jsme udělali jakoby jedna ku jedný realitu, protože mě fakt jakoby už štvalo, že si mě s ním jako lidi jakoby takhle pletou, což a navíc jako já jako jsem jinej volič, takže mě jakoby štvalo, že tak jsem udělal prostě tuhle věc jedna ku jedný. Protože se to navíc nabízlo, protože naši kamarádi, že jo, točí Blaník, který je vlastně taky jedna ku jedný a je tam určitá nadsázka, ale náš případ vlastně mohl být úplně jedna ku jedný, což vlastně jako bylo, jestli myslíš tohle. Přesně, zatím úplně mluvíš, co jsem chtěl říct. No. Přemýšlím, jestli někdo se orientuje z diváků, ale my tam pak dáme titulky nebo něco, no. Jako. No ale opravdu si ti někdy někdo někoho to napadlo? Že by ti někdo řekl, jestli nejste náhodou příbuzný? No, já jsem právě slyšel, proto prsty. jsem vám říkal, kům, tak to natočme. Jako jo, že já v tom měl prsty Vetchý, který nějak měl. No, Vetchý mi právě volal a říkal mi, ten to odstartoval a říkal mi, jakoby Ondra, jakože mě má jakoby rád a že prostě příbuzný si nevybíráme. A já jsem prostě jako si už tě udělal srandu, no, říkal jsem, no ale my jsme jako s Jirkou v Jugoslávii, jako když jsme byli malí, jako, že jo. Takže jsem ho mlátil, jako jo, opravdu je mladší. Ale on prostě jakoby úplně jako se už je neozval, jako jo, nebo neozval, prostě on to bral jako že si dělám srandu, jako jo. Jo, že zatajuješ svého dobrýho příbuzného. On si prostě myslel, Ondřej, že prostě byl velmi se o Jiřím Ovčáčkovi. Čověče, já myslím, že jsi dobrý vypravěč, jak jsi se na začátku. Prostě je to, jako, si to rozebírat, jako jo. No já to už jenom nějak dokončí, to už nechám na tobě. Je to moje jakoby rodina, ale prostě, ale v mnoha věcech spolu nesouhlasíme, jako jo. No a ještě mi řekni, jak to dopadlo, protože ty říkáš na začátku tohoto dílu Blaníku, já idioty jenom hraju, zatímco on jim je. Tak to jako teďka, jako jestli se to bude vysílat, tak jako zase jako nechci dělat jako by v rodině blbou krev, jako jo. I když před 14 dněma jsem dostal zprávu od něj, tak už vás je jenom 36. Jako procent, jako jo. No jasně, no. No je to pravda, jako jo. Teďka byly poslední jako průzkumy, že 35, jako on to sleduje úplně jako přesně. Hele, jak často vy se takhle s Jirkou stýkáte, s bratrancem? My se vidíme jako by tak jako moc jako na Velikonoce, Vánoce, který zálíme jako pohromadě, to už je jako tradice taková, jako, takže vlastně máme večeři společnou jakoby na Vánoce, ale samozřejmě rozbalování dárků potom máme jakoby potom každý zvlášť. To je. Hele, co takhle řešíte spolu, když jako na ty Vánoce mezi tím salátem a kaprem? Hele, jak to říkám, my jsme prostě jako, my jsme každý prostě na jiných stranách. On je prostě Zemanovec a já jsem Klausovec, jako jo. Jako společného máme, že nemáme rádi toho Havla, jako jo, to máme společně. Tak jasný, to chápu. Hele, a nemusel jsi taky za domácí úkol pomáhat hledat ten Peroutkův článek? Ne. Nehledal jsi. A takže byl spokojený s dílem Blaníku, líbilo se mu to? Jo, on byl nadšený. Byl nadšený, no. On totiž píše hodně, když se něco objeví v televizi, tak to on hodně rychle na Twitteru reaguje. Někdy ještě v průběhu, co ta televize běží. Ale vy si třeba neuvědomujete, jak on to má těžkou práci, jo, protože vlastně
to, co řekne ten Miloš, jako a jak to uvíc na pravou míru, to ono to je strašně těžký, jako jo. No pochopit to v první řadě. No, jednak pochopit to a nějak to prostě jakoby jako prezentovat potom, jako jo, to není to prostě jednoduchý, jako jo. A nenaučil ses vodně něco? Tak ty poskytuješ často rozhovory, to by si to mohlo hodit, že on umí krásně odpovídat na ty otázky. Ale jak říkám, jako my jsme zase nejsme, že bychom... Tak Vánoce, Velikonoce, to je... To jsou, ale jakoby prohodíme jakoby pár vět, jako jo. Jasně, v vodárkách a v pomlásce. Není to pro ten vztah, není prostě takový, že bychom prostě byli jako to kamarádi. Tak on se ptá, jaká odpověď. Ne, já se ptám, já to vím, že to má těžký. Nechme už příbuzný, tak si říkáš Jirku, to. Jako no. Cože? Pozvěte si Jirku, ono vám to řekne. Ne, já ho mám domluvenýho, už já se na to těším velmi. Mimochodem, ty jsi vášnivý motorkář, jo? Mám tak, to rád. Tak jezdíš od malička, od 9 let, prej? To jo. Předtím jsi jel minikáry? Ty jsi velký? Ne, předtím, jako potom. Během toho zároveň, jako paralelně. No a dneska máš jakou motorku? Už máš nějakou velkou klučičí? Dneska jsem právě v období, kdy prodávám svoji motorku starou, holčičí. Holčičí? No, i když jsem si ji kupoval jako by dospělou, jako by klučičí. Ona se ti změnila v průběhu času na holčičí. Kupuju teďka jako by si motorku jako už jako by takovou jako dospělejší Afriku Hondu. Tisícovku, na kterou se strašně moc těším a prodávám právě tu, kterou jsem si kupoval tenkrát jako dospělou. Protože já jsem měl právě od těch 9 let jsem jezdil dlouho, asi do nějakých jako třeba 22 jako intenzivně a pak jsem měl pauzu jako dlouhou, víš, jako by s motorkama, protože jak jsem přišel vlastně i se sportem, ze vším, jak jsem přišel na jamu, na to herectví, tak vlastně ten člověk tam vlastně přestane vlastně veškerý koníčky jako by odhodí a vlastně se věnuje jenom divadlu. Technice mluveného projevu. A hospodám. Ano. A ty jsi se k tomu vrátil, a ty ale podnikáš poměrně dobrodružné cesty? Turecko? Turecko ano, a Jižní Ameriku jsme jeli Bolívii a Chile, to bylo Chile a to bylo... Chile, jsem no. Furt smět, jak... No. Chile, Jižní Ameriku jeli, no. Chile, Jižní Ameriku jsem chtěl říct. Hni do piška. To musí docela být náročný, ne? Protože to může být velký dobrodružství. No, to nejdete úplně jako tak jako... No je to velký dobrodružství a vlastně náročný, jakoby my nejsme jakoby žádný motorkáři kovaný, jako my se to všechno učíme za pochodu a strašně nás baví prostě cestovat, spojit to cestování s tím dobrodružstvím a samozřejmě jsme rádi za ty, jakoby, když prostě přesahujeme jakoby nějaký věci, které jsme dosud neuměli, takže teďka jsme vlastně v té Jižní Americe měli poprvé jakoby poušť, písek, jako to byla první zkušenost vlastně naše, když nepočítám nějaký tréninky tady jako v Čechách jakoby s pískem, jako to je prostě, to se nedá, jako, nedá tak... Na lhotě, to se nedá tak ono v těch dětských pískovištích se to jezdit nemá. Ale to dětské pískoviště fakt je strašně důležitý, že si vyzkoušíš prostě jako Nesi pro ten no. život, jako že jo. No. Ty děti se ti tam pletou. No a to je všechno škola, jako jo, je to prostě písek. Jako jo. No a pak jsme byli taky jako vysoko, že jsme vlastně jeli tu Atacamu, že jo, Altiplano, to je ta náhorní plošina, to je vlastně ta nejvyšší poušť jakoby na světě, tak jsme jeli ve 4 až 5 tisících, takže jsi vlastně vysoko, takže to má taky na to vliv. Takže to nás vlastně na tom jako strašně baví se překonávat jakoby tyhle ty věci a učit se ty věci. No. A zároveň cestovat, jako jo. Hele, a ty jsi tak technicky nadaný, že když jste někde uprostřed pouště a motorka, ne. Ne, odpovídám rovnou ne. A vlastně to je věc, kterou vlastně já ještě musím dohnat, protože když si jedeš někam jakoby mimo civilizaci, tak prostě musíš nějaký základní věci umět. A ačkoliv třeba Honza je vyučený, že jo, automechanik, jo. Já jsem textilák, taky vlastně... To je hned vedle. Jo. Jakože umíš odřít tu motorku, no. Víš, který odřík na to? No já prostě... Já umím ten hadr vyrobit, jako víš, to se prostě... Jo, ten hadr. Ale jak dlouho to trvá? Trvá to dlouho, protože musíš tu ovci, zase to o té ovce, jako jo. Že ji musíš vlastně oholit, tu ovci, to je rouno, že jo, pak z toho vytvoříš, jako by, že jo, přízy, to je vlastně na nit. No a pak je tkalovcoství, z té příze vlastně vytvoříš, jako by, plátno, jako jo. Takže tohle je ten proces. Budete mít dlouho rozbitou motorku. No. Právě. Počkej, vy jste ale nějak na poslední výpravu s sebou vozili nějakou holčinu ze Španělska nebo co si?
která vám to spravovala, právě, ty motorky, to, co no, my jsme právě jakoby tak rozrostli, že jsme na poslední výpravě v Jižní Americe byli 4 už, plus jakoby štáb 3 kluci v autě, kameramani a psycholog a měli jsme tam holku vlastně v té Jižní Americe, protože nikdo neuměl španělsky, tak jsme tam měli holku, kterou sehnal jako Egon Kulhánek, který to celý vymyslel a produkuje. A vlastně ještě jsme ji tam měli nejenom kvůli tomu jazyku, ale když se nám něco rozbilo, tak ona nám to spravila, jako tu motorku. Což teda fakt je pravda. Ano. Feminizace v praxi konečně. No. 3 chlapy vědou na motorku a musí si říct ženskou, aby jim to spravila. No. My jsme mysleli, že tam jede kvůli jakoby jiným věcem úplně, ale pak jsme pochopili, že tohle je vlastně zásadnější, jako jo. Ano. Taky nás tam bylo moc, jako už jo. No jo. A měli jste psychologa? No, další věc, jako, který není potřeba vůbec, jako jo. Byli jsme 4 na motorce, 3 lidi v autě a pak vlastně už to byla to naše nejdelší cesta. Takže tam vlastně docházelo, což je dobrý, aj nějakým jakoby, různým jakoby, názorovým jakoby, proudům, ponorkám. A vlastně, takže já jsem vlastně, když jsem odlítal z té Jižní Ameriky, tak jsem jako si řekl, že vlastně, že by se mi hrozně líbilo jako takový ten jakoby, obligátní nápad vlastně obět jakoby, celou tu planetu, protože když to neudělám teďka, tak už to neudělám potom nikdy. Mm-hmm. Tak jsem vlastně si říkal, byl jsem úplně rozhodlý, že jo, že pojedu sám, protože je to nejlepší, protože když já budu chtít doleva nebo doprava, tak prostě pojedu tam, kam chci a nemusím se dohadovat, jakoby, jestli jo, jestli tam nebo tam a nebo o jiných věcech, nebo jestli spát tam nebo tam. Záleží na značkách trošku. Na jakých značkách? No doprava nebo doleva někdy nemůžeš. Jo? Právě že ne, právě že tahle motorka, kterou máme my, jako, což je... Tam může jezdit do zakázaného směru. Pozor. To už je dost dospělá. To je právě motorka. Já to k tomu jako přirovnávám, že to je cestování jakoby nejkrásnější, který může být. To je buď pěší, že jdeš pěšky. Takže jdeš pěšky, jakoby, kde můžeš jít, nebo na koni. A nebo právě na této motorce, která může jezdit jakoby mimo cestu, rozumíš, v terénu. Jo, takže to je právě to krásný. Ale samozřejmě jakoby o těch cestách to taky platí. Jako jo. Takže vlastně jsem... Byl tohohle z toho jakoby, takovýho rozpoložení a teď jsem to vlastně se svěřil tomu našemu jakoby, režisérovi, tomu Hinkovi Bernardovi, což je z nás mimochodem největší jako motorkář, největší cestovatel. Jako jo. No a dohodli jsme se, že pojedeme spolu. Jako jo. Prosím tě, a když teda chceš obět celou tu planetu, to je nějak dlouho zhruba? No, když chceš něco jakoby, vidět, no, spočinout no, tam, to natočit, jako, tak to je vlastně na takový 9 měsíců. Tak, a už jsi to říkal doma? To je právě... ten příběh pokračuje vlastně. tak já jsem zase že ho přijel domů a teď jsem se vlastně s tím jakoby svěřil, uh-huh. Že ho, s tím nadšením. A jako tam nebylo jakoby, že ne, jako jo. Tam bylo jako, jakoby, jako tam spíš jako takhle, jako ty ramena, jako. Ale pak mi volal jakoby asi po měsíci ten Hinek, a už jsme měli mezi ním schůzky, jako jak to uděláme, jakoby, že jakoby vyměkl. A já jsem mu prostě vlastně s oddychem, jakoby, že se mi ulevilo, řekl, že já taky jsem vyměkl, že to je prostě fakt velký zásah do toho života. Jako na 3/4 roku jakoby od dětí jako jo, a od práce to nevadí. Jako jo. Jasně. To se dá naplánovat. Ale od dětí, od rodiny prostě odjet na 9 měsíců je velký zásah. A chceme odjet někam jenom ve 3 právě, na motorkách. A chceme vlastně o tom natočit film. A teďka vlastně přemýšlíme, aby to mělo ještě něco navíc, aby to mělo ještě nějaký příběh, jako jo, aby to mělo něco, aby to nebyl jenom dokument. Já ti poradím, točte až přijete domů po tom 4. roce. Jak budeš vítaný, víš, a tak, jako děsi, děti tě budou poznávat a no, tak. To my s tím, jakoby počítáme s tím, jako jo. To by hezký závěr. Ale je to málo furt, jako jo, Honzo. Myslíš? Chceme, jakoby větší část toho filmu věnovat, jakoby té cestě, jako tohle jo. To já jsem myslel, ale tohle, že by byla taková hezká pointa, až přijdeš domů a... To my s tím počítáme, jako, to my s tím počítáme s tím, s odjezdem a s příjezdem, jako, ale chtěli bychom, jakoby, aby ten film byl, jakoby, o té cestě hodně, no. A 4. roku máš dovolený z domova, jo? No to jo, to máme, to. I Honza. Jo, to máte, jako. Mimochodem, vy nejste oddání, ne, s Bárou? Mimochodem nejsme, no. Nejste. No jestli to předem třeba, víš, před tím 4. rokem nebylo dobrý ještě ten projekt nějaký autorský dotáhnout? Ty hele, jako to je vlastně jako by strašně jako úplně jedno,
Jako. Jo. Ty máš dceru, že jo? Jako druhou. Mám, no. Máš krásný jméno, jste vymysleli? Ronja. Kde jste k němu přišli? No, přišli jsme k němu, protože to k nám vlastně přišlo jakoby ze Švédska, že jo? To říkáš, jak kdyby to přinesl Děda Mráz, člověče? Ronja, dcera loupežníka. Jo, to je... No, to bude mít jednou krásný, až začne balit kluky. Já jsem Ronja, dcera loupežníka. Jsme nedomýšleli, jak bude balit kluky, jako jo. Ale to bylo jakoby úplně spontánní, mělo to být úplně jiný jméno. A my jsme s tím jménem furt nevěděli a já jsem byl i zastáncem toho, že bych to jakoby neřešil, protože když... Vůbec. Ale jo, jako někdy jo, ale... Ať se jednou pojmenuje, než půjde do školy. Ale jako taky nevymýšlíš jméno jakoby Křečkovi, jakoby... Když si ho jdeš koupit, nejdřív ho musíš vidět, ne, a pak si řekneš, ježiš, to je jakoby, to je... Jo, jako podle, že bys to fyziognomie pojmenoval. No podle toho, ukáž, co máš dcera, pocit, jako, výborně, takže budeme volit ženský. My jsme měli nějaký typy, který se nám líbí, jako, ale chtěli jsme to nechat prostě, jako, jak bude ten pocit, jako, a ta Ronja byla úplně jako, někde bokem, jako, ta přišla jakoby, jako nápad takový blázně před 14 dní před porodem, ale nebyla vůbec žádný favorit. Jako, jo. No a já jsem samozřejmě byl první. Jo. Ano. No. A pak jsem jí, no a byla to prostě Ronja. Ronja Lišková. Nebo počkej, tak ona se jmenovala Ronja Poláková, ale to jenom proto, protože já jsem jako nemohl najít rodný list. Jako, jo. Takže my jsme říkali, že to je blbý, to si budeme se přejmenovávat a oni říkali, to pana Liška nějak prostě nejde, prostě musíte prostě to, takže vlastně ona byla jakoby chvilku Ronja Poláková. No. Prosím tě, ještě něco točíš? Mimochodem taky, než odejdeš na čtvrt roku? Pak jsme natočili film, který bude mít premiéru v září. To je o hledačích vltavínů, což jsou kameny vzácný, že jo, který spadly před několika miliony lety, který do Německa odrazili se, jo, stuhly a spadly vlastně jakoby na jižní Čechy, jako na to období, takovou díru. A tam se do dneška vlastně, to je jako jediné místo na světě, jako nacházejí vltavíny, už jich moc není, je to zakázaný, jsou ilegální kopáči. A pro mě to byl úplně objevený nový svět, jakoby úplně krásný téma jakoby pro český film, pro český divoký západ. Jako jo. Takže tenhle film bude mít premiéru v září, který už taky natočený. My se nejdeme těšit. Pavel Liška!